Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u dalšího pokračování ze hry Icarus. Dneska bych se chtěl pustit do další mise, nebude to taková rychlovka jako poslední epizoda, jako poslední mise, kterou jsme stihli za nějakých 14 minut. Dneska bych to chtěl pojmout trošku jinak, ale k tomu si více řekneme za chvíli. Já mám aktuálně 125 tady těch penízků, těch rublů, jinak tady ty růžové, řekněme nějaké klenoty, nebo jak bych to nazval, krystaly, ty můžete potom získávat tím, že je těžíte v různých misích. Takže k tomu já se pak také časem dostanu. Aktuálně mám tedy 125 těchhle z těch rublů, skoro až to vypadá. No a já si zkusím tady vymyslet nebo vyzkoumat tenhle ten nůž na 3D tiskárně. On není úplně extra vlastně kvalitní ohledně nějakého poškození a tak dále, ale 150% výnos při stahování z kůže, to už je docela zajímavý benefit, který by se mi hodil, hlavně ze začátku, kdy opravdu jste rádi za každou kůži, za každou kožešinu, kterou získáváte ze zabitého zvířete, protože hlavně ta kožešina, kterou následně, že jo, můžete proměnit třeba na spacák, se vám určitě bude hodit. V této hře vlastně neobchodujete, neprodáváte, takže potom ve chvíli, kdy už toho máte všeho dost, tak už to skoro ani nepotřebujete, ale k tomu se všemu samozřejmě v průběhu dostaneme. Já si tedy nůž vyzkoumám, OK, a následně ho i vyrobím, OK. Takže máme nůž. Teď si tady do vybavení můžeme vzít, že si sebou vlastně vezmeme ten nůž na tu danou misi. Jo? Vidíte, že máme nějakých 10 volných slotů, takže si můžeme sebou vzít tenhle ten nůž. Jak už jsem minule ukazoval, taková ta mise na to farmaření těch žlutých penízků je fajn, takže já ve své podstatě úplně neřeším, oštěpy nepoužívám, jo? Takže neřeším, jestli jako jsem udělal dobře nebo neudělal, jestli jsem si to neměl náhodou pošetřit, třeba tady na tenhle ten oblek, kde mám další sloty třeba na vodu a nějakou odolnost fyzickou, abych si otevřel i další, tady potom různé tyhle ty věci, jako modul tlumiče hmotnosti, kdy vidíte, že máme 5% rychlost pohybu a tak dále a tak dále. Ale to vůbec nevadí, protože já samozřejmě, když budu chtít, tak si ty penízky rychle zase získám. Podíváme se tedy, na jakou misi si dáme. Máme tady aktuálně otevřených 5 nesplněných misí. Když otevřeme, nebo když splníme tuhle tu misi, na kterou máme 3 dny, tak si otevřeme tady další větev. To samé, když splníme tuhle tu misi, na kterou máme 6,5 dne, tak otevřeme další tady k tuhle tu větev. No a nebo si můžeme tady vybrat z různých těchhle z těch misí, které tady aktuálně máme. Takže můžeme si dát třeba tuhle tu misi 6 dní, za tu je 125 penízků. Vidíte, že úkol je, že máme vyhladit predátora. Jo, máme vystopovat a zlikvidovat stvoření s maximální přesností. Tak. Obtížnost normální. Já si myslím, že to můžeme odstartovat. Paráda, už přestala vysílačka. Takže můžeme tuhle tu misi zkusit, proč ne? Já tuhle tu misi zkusím pojmout trošku jinak než tu předchozí, nebo je to žádná fofr mise, ale zkusím opravdu ze začátku si vybudovat nějaké zázemí, vyzkoumat právě i nějakou tu zbraň, abych měl dostatek zbraní a dostatek vybavení a mohl jsem se potom na toho predátora pustit a zkusit ho zabít. Máme na to 7 reálných dní, takže já tu epizodu zkusím udělat trošku sestřihanou z nějakého toho postupu. Uvidíme, jak to půjde, jak se to podaří a jak to ve výsledku bude vypadat. Takže já si jdu pustit misi, no a jdeme se na to podívat. Jsme tedy na místě, jsme na planetě. No a co je důležité, že v této oblasti, v tom sektoru G15, se ztrácí většina posádek podle mise, no a tam je nějaký predátor, který je loví. Takže já samozřejmě se tam hned nevydám podívat, já si trošku udělám nějaké vybavení, udělám si nějaké zbraně. Vidíte, že v jedničce ve slotu 1 máme právě ten nůž z té 3D tiskárny. Takže ten já si budu určitě střežit. Zkusíme si teda nazbírat nějaké věci. Zkusíme zvednout level, abych dostal 10. úroveň. A to i z toho důvodu, že když by mě predátor zabil, tak v tuhle chvíli bych padl zase zpátky s těma zkušenostmi. Vidíte, že mám docela dost. Ono taky už jsem i zabit byl, ne v této misi.
Takže proto stále je to tam červený, protože stále se snažím vrátit na úroveň, na které jsem byl před tím zabitím. Takže trošku si tady nazbíráme nějaké vybavení, uděláme si, samozřejmě si vyrobíme si krumpáč, který budeme potřebovat. Jinak vidíte, že tenhle ten nůž má jakoby menší to poškození než tenhle ten druhý, ale potom tady nůž z kostí je na tom už o poznání trošku lépe. On víceméně ten nůž z kostí je, dá se říct, úplně stejný, nebo možná ještě trošku lepší, má taky 150% výnos a má dokonce i víc toho poškození. Jo, takže on ve výsledku ten nůž z těch kostí je lepší než tenhle ten na té 3D tiskárně, ale já jsem se tím stejně potřeboval odemknout potom ty další nože, které tam jsou v tom řetězci, v té výrobní řadě, takže určitě neříkám a neberte to jako radu, vyrobte si tenhle ten nůž, to v žádném případě, jo, ode mě to byl spíš jenom prostě něco si vyrobit, abych mohl následně taky se tam dostávat dál. A třeba bych ukázal i, jak se tam ty penízky používají. Takže opravdu neberte to tak, že Krejcak si vyrobil nůž na 3D tiskárně, vy musíte taky. Určitě to není rada vyrobit si nůž na 3D tiskárně v této hře myšleno, jo? Určitě ne. Asi bych do toho už třeba příště zase nešel. Já si samozřejmě musím tady zobnout tohodle, hodím si to zase semka třeba pod devítku. Tady si zobnu i melounu. Tady ještě meloun, protože tím já zvyšuju staminu v součtu o 100 bodů, takže to se samozřejmě hodí, to jen tak někde nenajdete. Vyrobíme si luk, na ten už máme všechno. Vyrobíme si tady k 11 šípů. Ulovíme nějaká zvířata, abychom si mohli vyrobit nůž a šípy z kostí. Takže zkusíme ulovit nějaká zvířata. Někde nějaký najdeme. No a potom si někde postavíme taky asi nějakou základnu. I když ve své podstatě uvidíme, jestli ji vůbec budeme potřebovat. Ale jo, zkusíme něco postavit. A jak říkám, zkusím, nebo jak už jsem říkal, zkusím tohle trošku i sestříhat dneska. A celou tu misi natlačit třeba do nějaký 3/4 hodinky. Uvidíme, jak to půjde každopádně. Tamhle jsem vyplašil Kamzíka teď. Tady jdu jak slon v porcelánu. Jinak tentokrát jsme trošku jinde, víte, že normálně začínáme víc tady jakoby na, co to je, na východ. Jo, tentokrát jsme v oblasti, ve které jsme vlastně ještě nebyli. Já tamhle hlavně vidím oxid, takže já si jdu vytěžit oxid, protože ve chvíli, kdy vidíte oxid a máte možnost těžby, nejste nikde jakoby pod nějakým tlakem a útokem zvířat a nevím čeho všeho, tak určitě si ho vytěžte, protože ten se vám nestratí a potom najednou budete v oblasti, kde třeba žádný oxid nebude. Nebo budete v nějakém souboji se zvířatama a podobně. A najednou budete muset řešit, že nemáte oxid. Tak dokud máte klid a čas, klidně si ho natěžte. Sice je těžkej, jo, nebo těžkej. Váží poměrně dost, ale nestratí se vám. Ono si ho hned můžete hodit do slotu, do kombinézy. I přesto samozřejmě ta váha, ta hmotnost se počítá, ta nezmizí. Jo, tím, že já si ho teď hodím tady do slotu, do kombinézy, tak samozřejmě pořád je tady ta hmotnost připsaná. Tak, koukám, že mám modrou uniformu, měl jsem žlutou, asi došlo k opravě chybičky, protože já jsem si nastavil modrou, ale ve hře jsem měl potom celou dobu žlutou. Tak, já si sem ještě hodím také luk, tady měl taky sebrat oxid. A jdu najít nějaká zvířata, abych měl také co ulovit. Tamhle vidím jelena a on kromě kostí, na nástroje z kostí, se mi samozřejmě také budou hodit kůže a kožešiny na výrobu spacáku. Takže tamhle máme jelena. Super. Na první dobrou vezmeme si náš speciální nůž z 3D tiskárny. Tak, jsem jenom zvědavej, když se mi rozbije, za co ho budu opravovat, na to jsem opravdu zvědavej. Co po mně budou chtít na to, abych ho opravil. Takže kůže, žádná kožešina, škoda. Podíváme se. Aha, kdyby nešel opravit vůbec. Takže si ho budeme trošku šetřit. Tak, takže jsme zabili jelena. Tady máme nějaké melouny, které se nám budou hodit postupně. No jdeme se podívat dál. Já opravdu potřebuji vyrobit spacák. Na spacák potřebuji 20 jednotek kožešiny.
Protože bez spacáku potom je hrozně dlouhá noc. No a další věc je, že spacák vám pak umožní se vlastně obnovit po úmrtí na konkrétním místě, že? Jinak vás to vyplivne na nějakém random místě, většinou někde u toho výsadkového modulu. Tady se podíváme, jestli tady u toho jezera nebudou nějaká zvířata. Aktuálně to nic nevidím, což je docela škoda. Chtělo by to ještě další zvířata, abych opravdu mohl dělat spacák. To je teď moje taková priorita. No, po chvíli, kdy, nebo ve chvíli, kdy mě to vyplivne vlastně na planetě, tak většinou moje priorita je ulovit dostatek zvířat na to, abych mohl udělat spacák. Když to tedy není mise ve smyslu rychle to proběhnout, ať to mám za sebou. Jo, takže pokud je to mise, kterou plánu, teď jsem ho neviděl, tady kamzíka. Mise, kterou plánu hrát nějak jako delší dobu, tak určitě začínám tím, že si udělám spacák na přespání. Takže tamhle je kamzík, nevím, jestli se mi povede ho nějak dohnat. Jsou situace nebo jsou místa a chvíle, kdy opravdu těch zvířat je tolik, že člověk neví, po čem dřív střílet. A potom jsou situace, ať jsem se netrefil. A potom jsou situace nebo místa, kdy naopak člověk nemá dlouho po čem střílet. Tam blbě skáče. Povedlo se. Tak, takže tady máme kamzíka. Čekej. Super. Stáhneme ho z kůže, uvidíme, co si odneseme tentokrát. Jedna kožešina, paráda, ještě nějaký kosti. Tak, já můžu vyrobit určitě i kostěný nůž a můžu vyrobit kostěné šípy. Můžu si jich vyrobit 7, proč ne? Nůž nemůžu, na ten mi chybí dřevo. Tak, takže dám si luk, erko a přepnu si na šípy z kostí, které jsou přece jenom lepší, průraznější, mají větší poškození, nebo dávají větší poškození. Tak, a já jdu dál hledat a hledat zvířata. Uvidíme, jestli ještě nějaká najdu a něco si ulovíme. Opravdu chtěl bych co nejdříve dosáhnout těch 20 jednotek kožešiny, abych tamhle další kamzík, abych mohl vyrobit ten spacák. Takže ještě koukneme tamhle na toho kamzíka. Co to bylo? Tak, on by se hodil určitě i třeba... Tamhle jelen. On by se hodil určitě i nějaký vlk, protože ten většinou dává poměrně dost kožešiny. Tak, stáhneme jelena z kůže. 3 kožešiny, paráda, takže vzít vše, rozbijeme, abychom měli dostatek kostí a pokračujeme dál. Tak jo. Co to je? Tam je další jelen, ale myslím si, že ten je ještě hodně daleko. No. Já si zkusím na něj počkat. Tady ten hřev jenom nevěstí nic dobrého. Nevím, abych tady neměl za chvilku zakouslýho medvěda někde. Možná tamhle z té jeskyně, nebo co to tam je. Bohužel, jelena jsem sejmul až na druhou ránu, ale nevadí, nebo na třetí možná, ale taky nevadí. 4 kožešiny, super. Takže už máme 8 jednotek kožešin, ještě 12. Tak, sběratel kůží, jsme dostali bod. Tamhle další jelen, takže si tu na něj počkáme. Jo, lov. V lovu musím říct, že mi přijde, že se v lovu zlepšuju, už je to rychlejší, přesnější. Ale všechno je to samozřejmě o cviku. Ale zase jsem se přistihl, když jsem potom hrál Medieval Dynasty, že jsem zase chvilku tam bojoval ze začátku. Super, 10. úroveň, já jsem si říkal, to bylo za zvuk. Že jsem tam bojoval vlastně s tou kuší zase po tom, co jsem tady odsud byl zvyklý na lov tím lukem. Oh, vlk, tak pojď. Pojď, malinký. Ty mi dáš nějakou kožešinu, že jo? Tak, nůž z 3D tiskárny posloužil. Koukneme, jestli to není další vlk, není. Takže stáhneme ho z kůže. No a já jdu zase dál pokračovat v nějakém... 7 kožešin, super. V nějakém prohledávání a hlavně potřebuji vyrobit ten spacák. Potom si také udělat někde nějaký baráček.
udělat si ohniště, upéct si jídlo, upéct si maso, takže ono toho bude až. Do jeskyně se úplně hrnout nebudu teď, tu aktuálně nebudu nějak výrazně potřebovat. Ale tady bych si někde mohl postavit nějaký baráček, tady je to docela takový rovný, jsou tu i zajímavá místa, takže tady bych si mohl někde postavit nějaký dům, třeba právě tady, někde zase u té vody. Tak jo, já jdu teda lovit a prozkoumávat tady ještě okolí. Já jsem vlastně už dosáhl 10. úrovně, takže se můžeme také podívat, co si na té 10. úrovni můžeme otevřít za technologie a případně i za talentové body, ale do těch se zatím pouštět nebudu. Každopádně strom technologie, vidíte, tady máme úroveň 1, kde já ještě samozřejmě nějaké body budu investovat. A budu body investovat hlavně tady do staveb, abych mohl stavět lepší domy. Protože já, než se dostanu na tu úroveň, že můžu postavit kamenný dům, tak to ještě chvilku bude trvat. Takže já si otevřu zábradlí, otevřu si poklop, padající dvířka a tady k různé dřevěné uhlopříčky a další části střech. Takže to aktuálně stačí, dřevěné okno, taky si můžeme otevřít i okno okenici. No a na té úrovni 2, první, co se vám otevře, tak je výrobní stůl. Takže aktuálně musíme otevřít výrobní stůl. Takže otevřeli jsme výrobní stůl a nyní můžeme dál rozpouštět oxidu, což je vlastně zařízení, které nám pomáhá získávat oxid. Potom tady máme nádrž na dešťovou vodu, zase zařízení, které nám pomáhá získávat vodu. Kamenná pec, tam vlastně můžeme měnit rudu na nějaké kovy. Kovadlina, tam můžeme potom případně vyrábět. Potom tady máme tu dřevěnou skříň, jak už jsem o ní mluvil, ale vidíte, že na to potřebujeme měděný hřebík, potřebujeme lano. Potom tady máme nástěnou pochodeň, síra, železný ingot. Tady máme záhony, na kterých můžeme pěstovat. Máme tady stůl pro stahování kůží. Takže máme tu potom velké množství různého vybavení. No, moždýř, luk, měch na vodu, hromosvod, který je také dobrý dát třeba na stavbu, bylinkářský stůl, další poměrně zajímavá věc, příslušenství. Já bych se určitě pak v nějaké epizodě chtěl věnovat jenom všem těmhle věcem, ukázat je, jak vlastně fungují, co k tomu potřebujeme. No a tady někde vzadu na konci máme kamenné stavby a kamenné zdi, což určitě bude také věc, kterou budu potřebovat a po které já také hodně půjdu. Protože kamenné nástroje, nebo kamenné zdi, ne nástroje, kamenné zdi jsou daleko, daleko obdolnější proti bouřce třeba. Jo, když budete mít dřevěný dům, dá se říct, že vám s velkou pravděpodobností při bouřce prostě schoří. A taková ta plácačka, na co tam je na oheň, to je spíš jenom jako pro dobrý pocit, že něco máte, ale ve své podstatě vám to, řekl bych, asi úplně skoro k ničemu. Jo, moc toho neuhasíte. Já mám u sebe aktuálně poměrně dost dřeva, takže já si vyrobím tady, můžu si vyrobit vlastně 5 dokonce těchhle z těch hromad dřeva. Takže nemusíme se na to koukat, můžeme vlastně se mezi tím pohybovat. Já tamhle třeba vidím nějakýho jelena, tak zkusím, jestli se mi povede. Ne, nepovede ještě moc daleko. No, takže to nic, to se nepovedlo. Každopádně, já tady si můžu umístit ty hromady, protože já pak plánu někde, řekněme, v těchhle z těch místech si postavit ten domeček. Takže já si tady také umístím ty hromady, které jsem vyrobil, vygeneroval. Tady můžeme dát další, takže tady dáme další, takhle, to je čtvrtá. Já nemusím to tahat u sebe, jo, můžu si to tady takhle vlastně umístit. A mám to úplně ideálně. Také tady postavím ohniště, můžu, tady nic nezapálím, takže na ohniště ale potřebujeme poměrně dost kamenů, takže si tady vytěžíme kámen z tohoto kusu skály. Takže jdeme těžit kamínky. Tak pořádně to tu rozbijem, 11, 14. Body zkušeností naskakujou, což je super, kameny přibývají. Asi 24 mám pocit, že jich potřebuju na to ohniště, takže by to ještě něco chtělo. Tak, paráda, vyrobíme ohniště. Máme vyrobený, umístíme tady ohniště. Já si vezmu, vidíte, že mi došla stamina, tak si vezmu, zobnu si tady, nebo došel mi bonus staminy, tak já si tady zobnu vlastně bobulí. Umístím ohniště. Tak, dáme ho třeba sem. No a ohniště zapálíme.
Takže tady vidíte, co vlastně můžeme získávat, že jo, z masa pečené maso, tady jsou recepty, jo, z ryb, potom můžeme získávat pečenou rybu, tady z těsta chlebovou placku, ze zkaženého masa můžeme získávat uhlí, ze kukuřice můžeme získávat vlastně kukuřici, tady je spálená kukuřice, já bych řekl, že to je spíš nějaká pražená, tykev, mrkev, jo, co tu máme dál, pečenou dýně můžeme získávat, tady houby, tady můžeme horký čaj, když máme čaj a termosku, no a další věci, které tady můžeme získávat v rámci receptu. Takže já tam hodím do ohniště maso a hodím do ohniště, já asi spíš než větve, tak tam hodím vlákna, protože ty fungují taky, dám aktivovat. Takže upeču si masa, tady si jenom zobnu ještě melounu, no a já jdu ještě na pokácet nějaké stromy, abych měl daleko více toho dřeva a potom tady zkusím postavit a vymyslet nějakou chaloupku, aby tam byla nějaká, co se blíží se vítr, aby tam byla nějaká obytná část, aby tam byla potom i nějaká část, do které si můžu dát potom případně ty výrobní budovy. Tamhle zkusím jenom ulovit toho jelena, jestli se mi to povede. Povede, což je super. Můžeme zkusit potom i dýni tady k upec, co nám to sválně dá za bonus, jestli nám to dá nějaký bonus. Takže já stahnu jenom jelena z kůže. A na první noc, která se pomalu blíží, tak já si asi postavím potom jenom nějaký malý improvizovaný přístřešek. Tak, paráda. Takže máme zase nějaké maso. Já doběhnu zpátky k ohništi, které mi aktuálně vlastně zhasne, protože začalo pršet. A to samozřejmě ohniště úplně nedá. Jo, což je zase fajn v této hře udělaný, že když opravdu začne pršet, tak vám ohniště prostě hořet nebude. Jo, musíte ho mít potom případně pod nějakou střechou. Což taky není zase úplně ideální nápad dávat tohle otevřené ohniště někam do domečku. To je opravdu dost takový sebevražedný pokus. Je spíš na Darwinovu cenu potom, jo, dát si vedle spacáku do dřevěného domu tohle z toho otevřené ohniště, s velkou pravděpodobností schoříte. My máme vlka. Tak, povedlo se. Tam je další vlk. Je se povedlo. Tak, já je stahnu z kůží oba dva, abychom měli zase nějaký materiál. Tak, zvememe, rozbijeme kosti. Já si můžu pak třeba ty kosti dojít uskladnit do toho ohniště. To už jsem ukazoval taky, že můžu vlastně to ohniště využívat i jako skladovací prostor. Je k tomu lepší to velké ohniště, já ho za chvilku postavím. Tak, takže vezmeme to velké ohniště. To znamená, to je, kde ho máme? Tohle. Vidíte, že na kamenné ohniště potřebujeme 100 kamene a 25 dřeva. Dřevo není problém, toho tu máme dost. A 100 kamene, no a do toho ohniště pak můžete umístit opravdu velké množství věcí. Tak já jdu těžit kámen, a až budu mít 100 kamene, tak potom si postavíme velké ohniště. Já jsem si na noc postavil jenom takovouhle provizorní budku. Klasicky 1x1 metr, když to tak řeknu, 4 zdi, dvě ty podlážky na podlahu a jednu na podlahu, jednu na strop. Hodil jsem sem spacák, takže jsem se tu vyspal. Spacák si tu aktuálně nechám ještě položený. Bylo to jenom z toho důvodu, abych zase přetočil do dalšího dne. Hlavně i pršelo, takže jsem se takhle schoval. Tady peču maso. Jako další, co tam mám potom hozený, tak je dýně, protože jsem zvědavý, jak bude případně chutnat, nebo kolik mi hodí tady ta pečená dýně. Vidíte, 50 při konzumaci. Tahle se dává 20 a 10 % navíc zdraví, tahle dává 75 maximální výdrže, to znamená, že dává plus dalších 75 staminy. Na to jsem docela zvědavý, jak to tedy bude vypadat, takže určitě si tyhle dýně budu péct, pokud mi to jenom bude hra dovolovat a situace dovolovat. Koukneme se pak určitě na to, jak to bude, já se teď napiju aktuálně, napitý, potřebuji nějaký oxid, takže tamhle vidím, že je kus oxidu, takže ho zkusím vytěžit, tamhle vedle je další. Tady je, co je tady, zajíc, chudák ve vodě. Když ho zastřelím, tak mi stejně uplave potom někde ta mrtvolka jeho. Já se tam dřív utopí.
Kde? Tamhle, už leze nahoru. Nevím, jestli úplně zajíce trefím, jestli se to vůbec vyplatí. Masa mám docela dost, ale musím vylézt z vody. Tak, paráda, takže dvojka. Rozbijeme tady oxid. No a můj cíl je teď jednoduchý, nebo stále stejný. Postavit dům, postavit si nějaký pěkný dřevěný dům. Já už tam mám pár balíků dřeva připravených. Chcete ještě další balíky na... Tady vidíte, co už všechno můžeme vyrábět. Takže já potřebuji většinou dřevo a vlákno na všechno. Takže budu potřebovat hlavně dost dřeva, protože vlákna to mám docela hodně. To mám 384, ale dřeva. Dřeva tolik nemám a ono se to nezdá. Ona vlastně, každá ta podlážka a každá zeď vás stojí 20 jednotek dřeva. To znamená, jeden ten, ta hromada, kterou mám, takovou tu paletu dřeva, to je 100 jednotek, takže to je 5 zdí nebo 5 podlážek. A já když budu chtít postavit barák nějaký větší, jakože chci, tak tam už samozřejmě toho bude potřeba víc. Já bych si rád postavil už nějaký pěkný domeček, něco, kde budu mít oddělenou nějakou dílnu od nějaké obytné části a udělám si tam třeba nějaký skladovací prostory. Mám de facto opravdu 6 dní na to, abych misi dokončil. Pozor na to jenom, jo? Pokud to vlastně nestihnete v tom časovém limitu, přijdete o tu postavičku, což je trošku samozřejmě pak nepříjemný, protože přijdete o veškerý postup s tou danou postavičkou. Takže na to opravdu pozor, pokud si chcete jo výrazně hrát, tak zvolte třeba opravdu nějakou lehčí misi, třeba jako jsem hrál minule, kterou zvládnete za čtvrt hodinky, tak si tam klidně můžete 6 dní prostě hrát, budovat. Na druhou stranu budujete něco, co pak vlastně tím, že dokončíte misi, tak o to přijdete. Jo, super, další zvýšení úrovně, jeden talentový bod, 3 nákresové body, to se mi hodí. Já se kouknu, jestli tady někde není ještě oxid. Jinak v této epizodě, nebo v těchto epizodách, které teď budou a budu dělat tuhle tu misi, tak to nebude o žádném spěchu, o žádném chvátání, spíš prostě i zkoumání a objevování, co mi co dovolí, co kde získávám, jako třeba teď jsem objevil ty dýně pečené. Jo, když pak jdete tu misi jakoby v rychlosti, třeba i když to řeknu jako na čas, na nějaký svůj rekord, za jak dlouho ji splníte, tak většinou tyhle věci potom neřešíte, jako třeba péct si někde dýně, abych měl víc bodů výdrže neboli víc bodů staminy. To asi pak úplně neřešíte zrovna u té dýně. Tak, mám vyčerpanou výdrž, ale já si můžu zobnout boby a možná budu mít u sebe, mám u sebe tady ještě i melouna, takže si zobnu i melouna. Tady vytěžím oxid, ale vidíte, že už mám 98 kilo, kde už nesu, takže 98-100. Problém je samozřejmě v tom, co jsem říkal, že oxid, i když si ho hodím do slotu, tak ho stále nesu. Takže stále jsem na těch 100 kilogramech. On se postupně bude spotřebovávat, takže samozřejmě v tu chvíli vidíte, že to klesá, jo. Už jsem se dostal pod těch 100, takže už zase můžu rychleji přeběhnout na druhou stranu a můžu si něco právě uschovat v tom velkém ohništi. Já už jsem si ho teda vyrobil, já ho potřeboval na noc, abych mohl přespat vedle blízkosti ohniště. Takže já si ho sem můžu někam umístit, to velké ohniště, a můžu ho používat vlastně jako takový sklad. Takže ho umístíme, třeba klidně sem vedle, to je úplně jedno. Já ho můžu použít i jako ohniště takové, no ale taky ho můžu použít, že si do něj uschovám. Třeba vidíte, že tady mám opravdu hodně kůže, takže si tam také můžu nandat kůži. Mám dost kostí, takže si tam třeba můžu nadat kosti. Můžu si tam dát vlákno. Pozor, ve chvíli tam dáte vlákno, což je vlastně tady hořlavina, tak nemůžete dát ale aktivovat, protože by vám to vlákno schořilo, jo, když si ho tam chcete jako jenom uschovat. Takže na to trošku pozor, jo, na to, co si jenom jakoby uschováte a co vám potom schoří. Kosti, takže ty taky můžeme dát na stranu. Tam vidíte, že jakoby těch 100 jednotek kostí váží jenom kilo. Hodně těžký jsou kameny, tohle to váží 15 kilo. Jo, tady 4 desetiny, ruda je taky dost těžká, nebo oxid teda. Tak jo, takže já tady pozbírám nějaké masíko, které tady mám pečené, vidíte, dýně se za chvilku zkazí, to je škoda. To nezjistím a já to můžu udělat jinak, s tím máčnu escape zkrát. Já to můžu udělat takhle a takhle, vyžaduje palivo, aha, tam nemá co hořet. Aktivovat a vybrat recept. Tak, ne, to nechci. Teď to dělá z tohohle. Já chci, aby pekli dýni, pečte dýni. Teď to tady spaluje to zkažené maso.
vlastně na popel. No, ale jsem zvědavý, jestli to bude péct tu dýni, nebo jestli to nestihnu. Tak jo, teď už to peče dýni, takže už tam naskočila dýně, já si ji opravdu potom chci ochutnat, je mi to docela horko, koukám. Tak, dýně upečená, takže si ji můžeme hodit sem, vrátíme tam to maso. No a když si zobnu dýně, tak jsem zvědav, co to udělá. Dáme inventář. Tak to neudělalo nic. Máme plný místo v žaludku, nebo výdrž 300. Tak, teď nevím, proč mi to tady nepřidalo. Potřebuje jedno místo v žaludku, jedno místo v žaludku, jedno místo v žaludku. Ale já aktuálně nevím, kolik mám místa v žaludku. Myslíte, že to tady někde najdem? Místo v žaludku. Kouknem na to. Výdrž. Poškození, všeobecné poškození, lov, bouře, odolnost, stahování, řeznictví, těžba, kácení, počasí, teplota, údržba, postava, kapacita žaludku, 3 místa v žaludku. Takže víte, že máme 3 místa v žaludku. A já aktuálně mám v žaludku, no tak, tady. A já aktuálně mám vlastně v žaludku, tady vyžaduje jedno místo v žaludku, jedno místo v žaludku, jedno místo v žaludku. Takže já mám 3 místa v žaludku. Ale všechna 3 místa už mám obsazená tady právě masem nebo tady bobule a melouny. Takže já jsem sice snědl tu dýni, ona mi nejspíš přidala jídlo, toho jsem si nevšiml, ale nepřidá mi ten efekt, jo, nepřidá mi ten efekt, protože už se mi nevejde do žaludku. Proto jsou potom třeba ty různé kombinézy, které si můžete vyzkoumat na té základně, které vám právě přidávají tyhle sloty. Jo, takže tady opravdu postava, teď jsem s tím ujel, tady. Jo, opravdu to chce, abyste tady měli více místa v žaludku, můžete potom mít více těch efektů současně. Takže já jdu postavit domeček, no a uvidíme, jak nám to s tím domečkem potom klapne, jak nám to s tím domečkem půjde. A to bude asi pro dnešek všechno. Já jsem se trošku zapovídal víc, než jsem chtěl u nějakých věcí, takže já do příště postavím domeček. No a příští epizodu začneme třeba tím, že vás provedu po svém bejváku, který si tady postavím. Já budu teď víceméně jenom těžit ještě nějaké dřevo, abych měl více dřeva, protože tady vidíte, že mám maximálně na 20 jednotek zdí nebo 20 jednotek podlážek. Myslím si, že to chce porazit ještě velké množství stromů, abych si opravdu mohl postavit pěkný a prostorný domeček. Tady také můžete vidět, že jsem vykutal skálu, to potom také můžete používat jako přístřešek. Chyba textury, jsem také prolez skrz, ale že se do toho také vlastně schováte a můžete třeba před bouřkou využívat tyhle ty skály k tomu, že se schováte právě bouřce nebo něčemu podobnému. Samozřejmě problém je v tom, že tam úplně nedáte dveře, takže potom na vás může v klidu zaútočit třeba vlk nebo i medvěd. To už... No tak... No proto. Už jsem se lek, že na zajíce vystřílím všechny šípy, které mám. Bohužel vyplo se mi nahrávání, takže já jenom dokončím myšlenku. Chtěl jsem říct, že na výrobu šípů mám toho všeho už dost, takže já můžu šípy vyrábět ve velkém. Jo, nemám, respektive teď tady nemám větve, protože mám v ohništi a je to zase není takový problém větve nazbírat. Každopádně, ode mě to pro dnešek bude všechno. Mějte se pěkně, no a příště budeme v této misi pokračovat. Nejde tak úplně o tu misi, jako to zase říci něco o samotné hře. Takže příště budeme pokračovat v této důležité misi za ziskem dalších zlatých penízků. Ukážeme si nějaké vybavení, ukážeme si můj nový dům. Takže pro dnešek je to všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří, no a já se u dalšího videa na kanále Krejcák budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit naslyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.